Tak tady máme buvola. Tohle je buvol sýrový. Jo. Tady máme buvola uvařeného. Tady máme buffalo, also, buffalo. Tady máme smíchané vepřové, uvařené se zeleninou. Tady máme nudlovou polévku. Pork. Tady máme vepřové, syrové, tohle se taky normálně jí. Pork, liver. Tady máme játra, játra. A tady pork. Whisky. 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 I don't know. Whisky. Whisky, you have whisky. Whisky. Okay, I can a little. A little. Chicken, no. Yeah, a little. Chicken. Chicken. Tady jsem dopapal. Tak a už mi nalévají whisky. Tady papaj. Tady se chystá svatba. Za půl hodiny máme karenskou svatbu.